Tenhle díl bude úplně jiný než ostatní, protože jsem začal řešit auto pro svoji ženu. Tajně. Zorka ovšem svoje C-čko miluje, ale jsou tady jistý události, které se s tím úplně nedají skloubit, protože je to sedan a do toho zkrátka moc nenaložíte. No a jak to vyřeším? Úplně jiným autem. A to celý jsem vymyslel jako překvapení. Vždycky jsem říkal, že tenhle pořad odráží realitu, tak i teď prožijete se mnou i se Zorkou. Navíc dostanete ucelený přehled rodinných SUVček, ze kterých v prémiovkách můžete vybírat. Hlavně Zorka o autě vůbec neví. Jenom jí už půl roku strategicky hecuju, že nemá šanci se do auta s kočárkem vejít. Takže si počkejte, jak bude reagovat, až nový auto uvidí. Je tu čas výběru, ale myslím, že tuhle tu řadu můžeme definitivně zapomenout s bohem nespoutané kabriolety. My míříme do segmentu rodinných vozů, to znamená auto, který má velký kufr, kam oni naloží, že jo, ty kočárky, všechny ty tašky, ty bundy, ty boty, co vozejí, a pak to oni neoblečou a neobujou, ale zároveň auto, který bude pro celou rodinu, bude i na víkend, na hory a bude prostorný. Ovšem, nebude to kombík, protože ty, jak říká žena, prý nejsou hezký. Přesně takhle se ubíraly moje myšlenky a myslím, že by takovej krátkej rozbor v hlavě, k čemu auto má sloužit, měl proběhnout vždycky. Najednou se absolutně změní kritéria a nezačnete koukat jako první pod kapotu, ale do kufru. Tak tipujte, který auto vyhrálo? Schválně, zastavte si video a napište mi do komentu váš tip. Stejně mi připadá neuvěřitelný, jak se posouvá ta virtuální doba kupředu, jak dneska přes mobil, tablet, počítač jenom kliknete na jednu ikonu a rázem jste v jakýmkoliv z těch aut tady na place. Jo. To je prostě, to je nepochopitelné. Normálně se tam takhle pohybujete, tam zpátky, koukáte, jak vypadá interiér a tak. Tak takhle se teď nakupují auta nejenom v covidové době. Neskutečný. A kdo bude výherce, kterýho tentokrát svezu pro zážitek? No tak přihlásil se náš prcek, že chce hodit z porodnice, takže v tom mám jasno. A tím pádem jdu schánět sedačku. Kategorie SUV se dají rozdělit na tři základní varianty. Tak jako je X5 klasický SUVčko, nebo SUV s podtitulem coupé, to znamená X6 padavá záď, zpravidla míň místa nad hlavou a hlavně míň místa v kufru, anebo nejvelikorysejší varianta autobus, tak jako je X7. Pojďme to vzít i z hlediska praktičnosti. Světlý interiér v autě, ano nebo ne? Za mě, pokud je v kůži, klidně ano. Tu klasickou špínu setřete i vlhkým hadříkem a pokud jezdíte aspoň jednou za rok k profíkům na čištění, tak i v případě, že by ta kůže byla poškrábaná nebo dokonce i rozříznutá, to dokážou vrátit do původního stavu. X5 má trošku jinou variantu otevírání a zavírání pátých dveří, takzvaně na dvakrát. Což může být pro někoho zajímavý, třeba pokud často jezdíte na brusle, tak si se můžete sednout. Nebo když máte v garáži malinko nižší strop, tak to víko se neotevírá až tak nahoru, což se jinak dá taky nastavit. Ale v momentě zavírání, když kvátáte, zmačknete, tohle se zastaví, aha, takže zpátky, znova, napřed tohle, musí se dovřít a pak ten hoříšek. Tohle je trošku vozvyk. A to jsem nezmínil, že X5 můžete mít ve variantě M Competition, tak jako je tahle. Osmiválec, brutálních 625 koní. Ovšem, ta toho vypije o dost víc než hladový dítě. A to se nebavíme o pořizovací ceně. Čekat můžete až dvojnásobek. No a spotřeba průměrných 17,1 za můj test je pro můj rodinný rozpočet dost nadprůměr. Ale rýsuje se tady slušně i X4, která se naopak cenou dost podbízí. Velikostí je ale na hraně. Ve verzi M Competition můžete mít i X6, ale vraťme se zpátky k realitě. X6, tady chlap řekne, hele, ta vypadá fakt sportovně, skoro až brutálně, to se mi líbí. Co ty výfuky, jsou reální? Jo, super, dokonce oba, krása, co průduchy vzduchu. Tak ty jsou jenom plastový, zaslepený, škoda, ale ty kola. 22 a vypadají fakt famózně. No a ženská, ta přijde a říká,
tomu může svítit vepředu ta maska, to je krásný. Akorát ty kola, no, ty jsou moc velký, ty poškrábu, to úplně vidím. No a pak ji poškrábe. A pak vám ještě vynadá, že vám přece říkala, že je poškrábe, že jsou moc velký. Ale přesto všechno nebojte, ženy, stejně vás máme rádi. X7 má velký bonus a to je možnost, že auto je 6 anebo 7 místní. Záleží na tom, jakou variantu si objednáte. Jinak se zadní víko otevírá taky na dvakrát s bonusem, že si můžete snížit podvozek tak, aby se vám snáz nakládalo. No a manipulace s těma sedačkama je strašně chytrá, elektrická a to funguje tak, že jenom zmáčknete jedno tlačítko, druhý tlačítko a jedou solo, zvlášť jak chcete, buď jedna nebo obě. Po případě rychlo tlačítkama můžete všechny sedačky rovnou postavit, anebo včetně těch předchozích, té druhé řady, rovnou položit. Kde je ale úskalí tohoto úžasně velikého kufru, pokud máte jenom dvě řady sedadel, tak to je moment, kdy vám některá z věcí zapadne tam dozadu. Jo, třeba jako tady lahvička s mlíkem, že jo, měl jsem ji v tašce a tamhle mi zůstává. No jo, ale jak já si do ní dostanu? Takže klasický Spartan Race a nemáte jinou variantu, než si pro ní takhle šáhnout. A tu ženskou už vidíme, jak tady takhle balancuje. To bude nadšená. To jsem nechtěl být nedopich, ale jsou to zkrátka věci, které vás z té praktické stránky jen tak nenapadnou. Tak jako mě nenapadlo, že budu někdy točit pořady, kde budu chystat mlíko, ale holt už je to tady. Čeho jsem si ale všim, dřív jsem si říkal super ochlazovací schránka na nápoje. No jo, a teď já bych tady přece pro toho prcka to mlíko teďka mohl i ohřívat, ne? Tak to mně připadá úplně geniální. Nebude to asi úplná mikrovlnka, ale funguje to. Zkouším to i reálně, je to tam zhruba 3 minuty právě teďka. A ta lahvička, no jako trošku se ohřívá, to dno je úplně žhavý, ale jde to teda pomalu, že spíš to vypadá na studenou kuchyni, zatím. Děti, v oběd! Možná po 10 minutách, 15, to může fungovat. Jo, to půjde. Pokud nečekáte jenom velký rodinný auto, ale i sportovní zážitek za volantem, tak u BMW rozhodně je. A když za to malinko vezmete, tak zjistíte, že jak ten podvozek, tak i ten průběh toho motoru a to svezení je prostě faktou radostí. Jako už mám prostě normálně banán na puse, protože mě ty bavoráci jízdně baví. Ale zase věřím, že ženská vám řekne, že není vlastně tak krásnej třeba jako Mercedes s těma diamantama v té masce. Mimochodem tady v AS Pneucare vám brzy přezujou zadarmo pneumatiky. Dokonce i ty pneumatiky budete mít gratis, protože už na konci dnešního dílu můžete vyhrát voucher na set letních pneumatik v hodnotě 15 000 korun. Tak se dívejte dál. Mercedes GLE mezi velkýma SUVčkama od Mercedesu je to jedno z těch nejmenších. Nicméně za mě to bohatě stačí. My jsme s tím autem byli týden v Itálii na lyžích, takže to bylo hodně dlouho, že jo? Ale mám to auto docela najetý a přijde mi, že to sakum pikum jako celek dává absolutní smysl. Vlastně je velký, je to elegán, ale je to takový kompaktní, hravě do ruky, prostě to auto na mě působí tak akorát a to včetně kufru. U Mercedesu si možná chvilku budete zvykat na řazení, který je páčkou pod volantem. Ne každému je to přirozený, ale můžu vám slíbit, že jakmile si jednou zvyknete, tak už vám to u těch dalších aut připadá divný, protože začnete touhletou páčkou pouštět stěrače místo řazení. A to tak prostě je. Zvyk je železná košile. A pak je tady ještě jedna zajímavá věc. Tohle už je nová varianta, která je poháněná elektromotorem, to znamená plug-in hybrid. A dojezd tohoto auta je čistě na elektriku 99 km. A to už je slušný. Co je ale zásadnější, že až vás to přestane bavit, tak klidně s tím autem můžete vjet trošku do terénu, dát si to na pohodu, nějaký bahínko někde, jo, nějaká louže prostě. Tak
a teď se musíme vrátit zpátky, protože za tohle mě kluci kameramanský zabijou. Podívejte se na ně, ten se utírá i na čele. Ale oni to chtěli, tak jsem jim to dal. Prostě když lidi něco chtějí, tak jim to musíte dát. Žijte své sny. GLE Coupé, o dost nabubřelejší, ale jinak podobné auto. Ovšem v duchu SUV Coupé, tedy padavá záď, takže o dost menší kufr a s tímhle kouskem navíc máte za volantem pocit, že se přes jeho tloušťku nevejdete do jednoho jízdního pruhu. A to se nebavím o levém pruhu na D1. Není rozhodně tak praktický jako klasické GLE, ale sexepílu pozbíral o dost víc. I když mi připomíná spíš brutálně namakanýho borce ve fitku, jak si trhá nátělník. V podstatě královskou kategorii u Mercedesu, ať už z hlediska luxusu a velikosti a 7 míst je GLSO. To auto je fakt obrovský, fakt je parádní, i parádně se s ním jede, boční náklony v zatáčkách, tady vlastně paradoxně vůbec nehrozí, to auto má úžasnou stabilitu a fakt nádherně se řídí. Problém nastává až ve chvíli, kdy vaše žena nemá papíry na autobus, ani žádnou jinou pirátskou zkušenost s jízdou takovýmhle vobrem a tam už to někdy nemusí být tak pohodlný. Ale pozor, nejde jenom o ženský, i spousta chlapů vám řekne, že tohleto auto už je fakt strašně velký. Co si budeme říkat, ono mimo město nebo na delší trasy na dálnici je to úžasná věc, ale je to gigant a s tím je potřeba počítat, pokud jste někde ve městě, nedej bože na parkovišti u obchoďáku, kde toho místa prostě obecně není moc a to se nebavíme o podzemních garážích, to je vlastně úplný peklo. A pak když máte takovýhle místečko, respektive vaše paní, a má se trefit mezi dvě auta, tak dobrý, 360 kamera hodně pomůže, ale toho místa, a tady to sami uvidíte, tam opravdu není moc. A už nám to pípá, mimochodem u Mercedesu je tenhle ten systém pípáků až hysterický, to je asi jediná věc nebo jedna z mála, kterou bych mu fakt vytknul. Protože ten pípá furt. Hele, jsme tam a teď se podívejte, kolik místa vám tady zbyde nalevo a napravo. V momentě, kdy máte vyndávat děcko z auta, anebo i sami se vyprostit, tak to dost často krát vypadá zhruba takhle, jo. Jakože opravdu jako protahovačka. Ej, ty krozo. Úvahu by mohl přijít také tento Mercedes GLB, ale to bych do hry musel vzít i Mercedes GLC, GLC Coupé, vrátit od BMW do hry X4 a dokonce i X3. Tak doufám, že už to malinka to začínáte mít guláš. Přiznám se, tenhle Mercedes GLB mě tvarově až tak nebaví, ale karoserie má všechny předpoklady pro ideální využití prostoru uvnitř. Žádná skosená střecha, žádné omezení kufru. Když už zmiňuji ten absolutní top, tak je tady ještě jedna kategorie. V podstatě sama pro sebe, jakýsi kult Gčko od Mercedesu. Na ten test se můžete podívat jako samostatný díl osobního řidiče. Ale pak jsou tady ještě další hráči na trhu. Bentley Bentayga. Jo, takhle. No, mně se nelíbí ta barva. Další prémiovky segmentu luxusních SUV, Porsche Cayenne a Cayenne Coupé. Velikostně sedí do výběru. Já tu značku navíc beru jako love brand, ale jednu věc si troufnu říct. Proti konkurentům za poslední roky začíná malinko v interiéru ztrácet. Celá tahle přístrojovka a vlastně i celý interiér se představil v Panameře v roce 2016. A chtě nechtě, už je to 5 let. Její facelift sice teď představili, ale moc změn v něm nenajdete. A pokud začnete porovnávat vývoj, který Mercedes ukázal například v novém S-ku, a později se z těchto vlajkových lodí dostává i do segmentu SUV, je o kus jinde. Zkrátka mi přijde, že nový moderní prvky bezpečnosti i ovládání systému nosí spíše konkurence. Ale pokud milujete klasiku, tak tohle je takový polo digitální, a pro milovníky klasiky a Porsche to smysl jednoznačně dává. Tady ještě pořád najdete tu automobilovou poctivost, takže páčky jsou prostě páčkama, tlačítka normálně cvakaj a dokonce i tady ty otoční kolečka a ty přepínače stupňů jsou prostě pořád ty reální, nejenom digitální. I když i tady už se
část digitalizace a moderny objevuje. A nezapomeňte, je to Porsche, takže startuje se pěkně levou rukou. Audi se pustila do absolutní digitalizace svých displejů, takže jsou tady tři přímo před váma. Dokonce ten jeden funguje tak multifunkčně, že si na něj můžete třeba psát. V případě, že zadáváte navigaci, tak rovnou napíšete písmenko a navigace s váma komunikuje tímhletím stylem. A pokud se ptáte, jestli ty displeje se upatlávají, samozřejmě strašně, ale všude a bez výjimky. Nejenom displeje, ale obecně všechny tyhle ty krásně lesklý plochy. Tady je přesně vidět, jaký kus cesty dokáže automobilka udělat během pár let. Tohle je Q7, ovšem dneska už starší model. O něco odvážnější a drzejší je verze SQ7, ale taky starší model. No a když se podíváte na vedle stojící Q8 v brutální, agresivní verzi RS, tak za tohle se fakt dá dát klobouček dolů za designerský umění, protože tohle to je absolutní designová paráda. Samozřejmě vzhledem k tomu motoru, který tam je, 8válec, 600 koní, to by tu ženskou muselo být přejet na Mars. To vůbec přece nedává smysl. Poslouchejte, jo, teď sedím v autě, v tom autě, který Zorka dostane. A Zorka je pořád ještě v rádiu na Evropě, jo? Takže teď dneska je poslední den, kdy vysílá a... A já jsem jí řekl, aby po tom vysílání, že ještě musíme to její auto vyčistit, že to je hrozně špinavý vevnitř, že už to prostě fakt potřebuje. Takže ještě dneska přijede sem do auta super a že tady to vyčistíme. Dáme kafe s panem Suchánkem a prostě potom pojedeme domů, jo? Takže netuší vůbec nic. Zalezu do zádu. A teď by si mohl teoreticky vrátit takhle sem, dle. Není to snadný to naplánovat, viď? Děláme bojový plán, no. Takže, si hrozně mračíte teďka. Ne. Takže, Petr Suchánek, mají tohle super. My si necháváme porty, jakože jsme zrovna teďka dotočili. Jo, to je ještě. To je teorie pro Zorku, samozřejmě. Tudíž je logický, že máme ty porty. Kamery jsou schované, nic neuvidí, dvě jsou v autě, tři jsou zvenku, myslím, že dobrý. No to je úžasné. Jo, takže čekáme na Zorku. Čas 18.03, máme to úplně akorát, Zorka skončila v rádiu a jede sem, takže hodím kočárek do kufru a myslím, že máme všechno připravené. Počkej, ty krásu, my tam ještě nemáme vůbec tu sedačku, tak počkej. Jo, jsme si taky mohli vzpomenout dřív, ne? Tak, tohle je jakási báze, jakože základna, na kterou to přijde. To se cvakne na toho Isofixu. Nevím teda jak, dělám to úplně poprvý. Jo, takhle, hezky. Toto je hustý. A ještě sedačka. Takhle nějak hezky. Lovatečka, jo. Tři zelený jsou tam, je to správně. A tohle ještě utrhnu, ne asi. A, tak chvilku vydrž, jo? Jsme akorát teďka dotočili, takže to vychází úplně fakt v pohodě. Jo, dobrý, tak pa, pa. Je tady. Dvě minuty prý. Já jenom, když bych vás zvedl a šli byste se mnou do lesa, ještě udělám nějaký storíčka. A říkám, a co pro Zorku? A Míra mi říká, ona je spokojená. Ona říkala, že... Jo, ale... Ale tam by ten kočárek taky nedala. To je taky sedan. Hele, no to... Dobrý, jsem z toho venku. Sorry, my jsme si pro vás připravili takový malý překvapení. Cože? Počkej, to je sranda. Ale to je tvoje nový auto. Ne. No jasně. Ježišmarja, to není možný.
to měl nějak líp bobrík. Takže celý tvoje mytí auta je čisto, čistá finta. Ne. To auto se vůbec nemyje. Ne. No tak já se jdu asi podívat do mě. Ta je krásná, moc děkuji. Tak to je slušný. Dělo. Tam už je autosedačka namontovaná. Tohle vás asi nenapadlo, že jo? Range Rover Velar, který jste na silnici nejspíš neviděli, jde o nový faceliftovaný model 2021. A první z výrobní linky zjíždí až v těchto týdnech. Naftový 3-litr šestiválec už mě před lety překvapil svojí pružností. Má 300 koní, krouták 650. Facelift se netýká pouze designu, ale i motoru. Má nový systém stříkování, ubral 7 kilo a přibral mild hybridní technologii. Takže se tu nebavíme o elektrickém pohonu, ale čistě elektrickém pomocníkovi. Jde o 8-stupňový automat s pohonem všech kol. Tohle je verze Air Dynamic, která dává autu daleko sportovnější šmrnc. Samozřejmě svoje tu odehrajou i nesoudně zvolený 22 kola. Ale musel jsem. Co se týká komfortu jízdy, vzduchový podvozek si s nimi poradí. Co se týká obrubníků, tam si asi neporadí ani ptačí perspektiva 360-kový kamery, ale až zlatý ruce v pneu servisu. Masážní, vyhřívaný, ventilovaný, nezávislý topení na dálku, vyhřívaný volant. To je bomba. Jo, mít takový ty hezký prvky, jakoby toho luxusu, takže ta Alcantara nahoře. Jo, ta hezká obrácená kůže, je tam ta rozšířená, jakoby ten zvukový efekt, protože zase Míra říká, ona si sem tam Zorka takhle jako pustí tu svou hudbu a tohleto. Jo, ať to dává prostě smysl. Původně jsem hledal auto s malým nájezdem, zárukou a jasnou servisní historií. Pak ohlásili facelift a řekli jsme si, objednáme nové. O to větší smysl dává na netknutý lak použít bezbarvou fólii, která ho ochrání před lehkými oděrkami na parkovišti a dokonce i odlétajícími kamínky na dálnici. Když fólii po letech sundáte, tak lak zůstává netknutý. Sice to není brnění, ale pomáhá to hodně. Vyřešit se museli také zimní kola, i když na pár týdnů. Nové auto zpravidla dorazí na letních a je jedno, v jakém ročním období ho objednáváte. Facelift Velaru sebou uvnitř nese tři zásadní změny, které jsou v duchu zjednodušení ovládání. Nový volant včetně tlačítek, řazení bez otočného kolečka a komplet předělaný infotainment, včetně grafiky všech tří obrazovek. Land Rover se dokonce chlubí, že na stejný kroky vám teď stačí pouze 50% úkonů. Zůstávají symbolické zapuštěné kliky dveří, které prolomí i slušně zamrzlou krustu ledu. A stylový Black Packet, včetně černé prosklené střechy, podtrhuje výrobcem nazývaný avantgardní vzhled, který mimochodem pochází od slovenského designéra. Jestli mi žena řekne, že je to krabice, spáchám sebevraždu a on taky. Tak snad vám to bude dělat radost. Ježišmarja, to nádherný, no. Já nevím, co mám říct. Tak já myslím, že u nás se happy end poved absolutně a ať vám tu radost uděláme taky, tak v tuto chvíli startujeme soutěž o celý set pneumatik v hodnotě 15 000 korun značky Continental, kterou si někdo z vás nazuje na svý auto, respektive mu ji zdarma nazujou v AS Pneucare. Takže sakum pikum přezutí i s gumama. Soutěž startuje teď na Instagramu Míra Hejda. Tak. Fakt tam má dobrý pocit. Jestli vás náš pořad osobní řidič baví, tak si zaklikněte odběr, taky zvoneček, ať vám zazvoní i ten další díl, protože ten bude na okruhu a tam se opět někdo z vás v autě sveze. Ahoj. Jo a děkuju za podporu partnerům pořadu. To jsou oni. A vy si nezapomeňte přidat odběr, ať vám neunikne žádný další díl.